Vážení diváci, vítám vás u dalšího dílu pořadu Jak fotí. Naším dnešním hostem je můj kamarád Martin Rak. Čau Vašku, čau, čau. Jsem rád, že se na to dostalo a jsi hostem tady toho skvělého pořadu. O tobě je známý, že jsi světově vlastně už známý krajinářský fotograf, nebudeme říkat, co jsi všechno vyhrál a tak dále, já to vlastně ani nevím. Já už taky ne. Jsem rád, že se mi jako podařilo tě vůbec někam vytáhnout, no teďko jsou podmínky takový všelijaký, že jo, letos a tak dále, plus samozřejmě nám to ovlivňuje pořád ta věc s tím covidem a tak dále. Ale vzal jsem tě vlastně tady na břehy Vltavy, nebo nad Vltavu. Na tvou rodnou hroudu. No, vlastně. Na moji rodnou hroudu, ale vlastně jsem tím i skloubil to, co ty dlouhodobě fotíš. Máme tady krásný bukovej les vedle nás, máme tady ty takový výsluný louky prostě se skaliskama nad řekou a tak dále. Ty se ale ve své tvorbě už dlouhodobě vlastně hlavně věnuješ českému Švýcarsku, je to tak? Je to tak, český Švýcarsko. Respektive Československý Švýcarsko je vlastně oblast, kde jsem začínal s fotografováním krajiny. Je to už víc než 10 let teďka, což mi přijde, že hrozně to prostě letí úplně šíleně. A já jsem tu krajinu vlastně už znal z dřívějška, znal jsem ji z dětství a prostě tam mě to učarovalo a tam vlastně započala taková ta moje láska k focení krajiny a přírody. Protože tam tamní lesy a skály jsou úplně fascinující a myslím si, že to je ve střední Evropě krajina naprosto ojedinělá. Ale tam vlastně poměrně nedávno, tuším někdy koncem loňského roku, jsem měl v jedné pražské galerii výstavu a proběh tam i takový zajímavý termín rakovka. Abych vám to diváci popsal, je to vlastně, nebo jak já to vidím, je to fotka hezky prosvětlená, prosluněná, může tam být mlha, ale prostě má to takovou tu atmosféru a už se to tak jako myslíš, že se to fakt tak zapsalo, že jako to každý pozná, když vidí tu tvoji fotku, že je tvoje. To nevím, jestli to každý pozná, občas mi to lidi píšou, že když to viděli někde třeba na internetu, že hnedka, aniž by viděli jméno autora, že poznali, že je to moje fotografie. A myslím si, že to takhle nebude třeba u všech mých fotek, ale vždycky to potěší, jo? Když mi to někdo řekne, jo, to je prostě tvoje fotka, to mi bylo hned jasný. Tak z toho mám vždycky největší radost, protože to je známka toho, že člověk vlastně má už nějaký rukopis a že ty jeho fotografie prostě jdou rozeznat, jdou poznat. Ty se vlastně dlouhodobě zaměřuješ, jak říkám, na takovou jako krásu přírody bez lidských staveb. Je to něco, co jako hlavně preferuješ, nebo si jako fotíš hodně i města, nebo? No, to já když jsem začínal, tak vlastně jsem fotografoval poměrně dost i v Praze, nebo třeba v Benátkách. Vlastně fotil jsem i takovou tu městskou krajinu, ale pořád vlastně spíš s tím pohledem toho krajináře. Takže i když jsem fotografoval, nebo když fotografuju město, tak pořád prostě beru spíš takový ten celkový pohled, nebo to můžou být třeba detaily v ulicích, ale nefotím, já nevím, třeba nějakou streetovou fotku. Jasně. Pořád prostě to má ty atributy vlastně té krajinářské fotografie. A musím říct, že v té zastavěné krajině ve městech, nebo prostě na nějakých menších městech třeba fotím čím dál tím míň, prostě nějak mě to úplně tam neláká a na tu tvorbu spíš prostě potřebuju ten klid a rád si prostě vychutnám i to prostředí třeba toho lesa nebo když stojím někde na skále nebo na kopci a prostě je to zároveň obrovský relax, takže to mi v tom městě trošku chybí, i když jsou tam samozřejmě taky krásné náměty, ale ty neskuteční davy lidí okolo jsou prostě takový nepříjemný úplně pro mě. No, ono vlastně teďko se to trošku změnilo. Možná, když k tomu se asi ještě dostaneme, ale teďko vlastně není tolik turistů. Jak pozoruješ jako vývoj tohohle toho žánru krajinářské fotografie oproti tomu, když jsi začínal a dneska? No, já myslím, že jako ten velký zlom přišel určitě s takovým větším, masivnějším nástupem Instagramu, což bych viděl tak zhruba okolo roku 2015-16, že potom ještě ty následující roky to jako nabralo na síle.
Protože jako do té doby ta fotografická komunita byla taková jako uzavřenější a ty lidi spolu komunikovali nebo prezentovali ty fotografie na nějakých jako dedikovaných serverech, jako vlastně čistě fotografických. Jo. Ale tím, jak se prostě rozjel ten Instagram, tím, jak lidi tam začali vkládat fotky ve velkém, začali označovat lokality, tak potom se vlastně vytvořili takový, nevím, Instaspoty, nebo nevím, nevím, jak to nazvat. To znamená místa, které jsou jako totálně provařené. U nás určitě třeba vyhlídka Máj například, nebo to může být Lago di Braies v Dolomitech třeba. Jo, to jsou prostě místa, kam když teďka ráno přijde, tak prostě jsou tam davy fotografů nebo lidí s telefonama, který tam vyfotí jako jednu fotku, ten jeden záběr a pak jdou zase dál. A přijde mi, že ani jako se třeba nepodívají okolo sebe, nedojdou si 500 metrů vedle třeba se podívat, jak to vypadá tam, ale prostě chtějí jenom ten jeden pohled a to je prostě to je takový zvláštní, no, jsem z toho takový trošku nešťastný a proto se snažím už dlouhodobě někam ty konkrétní lokality nedávat a spíš když třeba tu fotku někam nahraju nebo ji publikuju, tak tu lokalitu napíšu jenom obecně, pokud jasně, vůbec. Jasně. No, ono vlastně taky se do toho dost promítá to, že ty děláš právě přesně to, co taková ten DAF, ta masovka, tak to nedělají. Ty vyhledáváš ty místa, hledáš nový pohled. Nemyslím, že by si přišel k Lago di Braies a hledal bys tam jiný, ale opravdu si hledáš svoje místa, úplně mimo známý místa a snažíš se získat úplně jiný pohled na věc. Plus k tomu právě přidáváš, co já bych už dneska možná teda pořád s trochu nadsázky, ale já bych to nazval jako by starou školou. A to je to, že opravdu jedeš, když jsou podmínky. To si myslím, jako v té krajinářské fotografii je tohle to základ. Pro tu správnou krajinářskou fotografii to světlo je naprosto zásadní. Když pominu samozřejmě nějakou perfektní kompozici a zajímavý motiv v tom snímku, tak to světlo je prostě důležitý. Bez toho prostě ta fotografie postrádá tu zásadní zásadní message vlastně. To je o světle. Ale samozřejmě nemusí být vždycky takový světlo, jako je třeba při východu, při západu slunce, kdy je prostě sluníčko nízko nad obzorem a prostě hezký oranžový nebo červený světlo a mlha třeba v údolí. Dá se fotit i třeba v poledne, dá se fotit v podstatě v průběhu celého dne, ale člověk musí vědět vlastně, kam se za jakých podmínek vypravit. To si myslím, že taky člověk získá až určitýma zkušenostma po té době, co fotí nějakou delší dobu. Tak prostě ví, že prostě rozpílené světlo se hodí třeba na focení lesů nebo někde nějakých intimnějších scén, detailů, třeba ve skalách, protože když se procházíte třeba někde v mlhavý rokli, tak tam na vás kouká všemožný množství pohledů. Jak říká jeden kamarád, jo, tam prostě všude, zvlášť třeba v Pískovci, jsou oči, ústa, nos. Gorila, ježek. Ano, Jirko, o to mluvíme. Tímto zdravíme našeho kamaráda. Takže Jirku. Teďka akorát jsme byli fotit vlastně před pár dny a taky tam viděl, šli jsme nahoru, večer jsme šli fotit nahoru na skály a ze skály tam na něj koukala nějaká vysmátá kráva a cestou dolů, když to viděl trošku z jiného úhlu, tak už to byla nějaká naštvaná ježibaba nebo co. Takže jako Jirka je v tomhle tom opravdu unikát, protože ten vidí všude něco. A jako to je super, protože to je taky jedna důležitá věc. A myslím, že pro každého fotografa, aby prostě člověk měl vidění nějaký a uměl se koukat, aby trošku jinak než tím normálním pohledem, aby prostě hledal motivy, které jsou většině lidem skrytý. Ještě mi řekni jednu věc, tady ještě zůstaneme u těch podmínek na focení. Jak dlouho ti třeba trvalo se jako naučit být parádní meteorolog? Protože já když takhle to vezmu, my už spolu jezdíme prostě 3 roky,
do terénu, pravidelně prostě dá se říct, že možná s tím strávíme, já nevím, třeba 5 dnů v měsíci pomalu jsme někde. Jako neznám nikoho, kdo by líp určil, jaký bude počasí a založil to na x předpovědech. Jako jak dlouho ti tohle trvalo? Fotil jsi začátku na blind? To zase jako já nechci úplně, já se úplně nepovažuji, že bych byl nějaký dobrý meteorolog. A taky se to bohužel projevuje tím, že ne vždycky to vychází, což jako no, sám ale, víš. Jasně. Ale jasně, no tak já prostě sleduju tu předpověď a když vidím, že někde by mohla být ta předpověď vlastně dobrá na to, co zrovna bych chtěl fotit, tak se potom snažím vyrážet a prostě snažím se vyrážet co nejčastěji, protože člověk to musí jít naproti. Ale jo, tak prostě mám třeba v telefonu 5 aplikací, který projíždím, porovnáváme mezi sebou, ideálně, když se vlastně všechny shodnou, protože potom ta šance je největší. Někde je to prostě tak, že jedna aplikace říká, jo, bude sluníčko, mlha, a druhá prostě říká, bude foukat vítr, mlha nebude a bude zataženo, tak pak jako je to složitější. Ale pořád je to i o štěstí a hlavně si myslím o té vytrvalosti. Prostě vyrážet, když člověk má čas, když prostě má chuť a asi nad tím moc ani nepřemýšlet. No to je strašně důležitý tedy to, jak to vlastně spojíš jako s rodinou. Fotografie je dneska vlastně tvůj plný úvazek, živí tě, ne? A vlastně jak jsi to tam jako dokázal doma, máš prostě mladou rodinu, máš syna, jak jsi to tam dokázal zapojit, že si řekl prostě, jo, protože vím, že mnohdy je to tak, že ve 2 hodiny se ozvem a řekne se, hele, za hodinu můžem jet, vypadá to, že budou dobrý podmínky, změnilo se to, jedem. Tak tam vlastně paradoxně já to beru i trošku jako výhodu, že vlastně jsem takhle flexibilní, protože s tou rodinou myslím si, že trávím víc času než spousta jiných lidí, kteří třeba chodí se od 9 do 5 do práce, protože jsem třeba celý den doma a potom vyrážím odpoledne na noc a vrátím se prostě druhý den dopoledne, takže vlastně s nima nejsem jenom přes tu noc. Takže si myslím, že je to vlastně docela dobrý. Jediný problém je teda, když jsem někde na delší dobu, ale to jsem vlastně teďka dlouho nebyl. No. I kvůli pandemii jsem fotil vlastně převážně v Čechách. A to většinou jezdím prostě jednodenní výjezdy právě podle těch podmínek. Někdy je to na pár dní, ale myslím si, že je to zkousnutelný. A až zase přijde to období, kdy prostě budu delší dobu pryč, tak jim to zase vynahradím, až se vrátím. No. Myslím si, že to funguje docela dobře takhle. Zároveň si vyčistím hlavu, že jo, tím focením. A oni se taky ode mě odpočinou. Jasný, ne? Takže jo, myslím, že to funguje dobře. Aha. Hele, fotografie, vlastně přišel digitál, spousta lidí to, ta fotografie začala, vlastně pořád vzniká foťákem, ale končí už počítači. Jak přistupuješ k tisku a k této autorské tvorbě formou jako fotoobrazů? Kupují si od tebe klienti obrazy? Myslím si, že docela fotoobrazy se prodávají a pořád si myslím, že dost lidí, který má vlastně o tuhletu tvorbu nebo o to, že chce mít opravdu vytisknutý hezký print na zdi, tak že o to lidi mají zájem. I když samozřejmě v dnešní době, jak už jsi zmiňoval, přechod na digitál a všichni si prohlížejí prostě ten obsah nebo cokoliv, i když se dívají na film, na seriál, tak spousta lidí se dívá na telefonu nebo na tabletu, v podstatě na malých digitálních zobrazovačích, tak pořád, když prostě ta fotografie je v té fyzické formě, na tom pěkném papíře vytištěná a opravdu dobře zpracovaná, tak tam to je ten finální produkt a to je vlastně o čem to je, k čemu já směřuju během celého toho procesu toho fotografování. Jo, takže já když vyrážím fotit a mám prostě drahý objektivy, drahý foťák, těžký stativ, tak to je vlastně kvůli tomu, abych byl schopný potom dělat ty velký printy a zvětšeně. Protože když to měl zobrazovat jenom na počítači, tak stačí nějaký kompakt nebo třeba i mobil dneska. Jo.
vlastně na kous už si to drahý foťáky, drahý stativ, drahá, seš už od začátku nějakým způsobem věrný Canonu? Jedeš vlastně, jo. Využíváš Canon, co máš teď aktuálně za foťák? Aktuálně mám Canon 5DSR, který už mám teď vlastně šestým rokem a tehdy jsem ho kupoval právě kvůli tomu vysokému rozlišení, protože prostě to množství detailů je tam úžasný, když teďka je spousta dalších foťáků, který už ho dotáhli, ale jako pořád mi ten výstup přijde naprosto dokonalej. A z objektivů vlastně nejčastěji mám nasazenou 16-35 čtyřkovou. Čtyřkovou taky lidi se ptají, proč jsou na 4 a ne 2,8, tak to je vlastně primárně kvůli tomu, že ten objektiv je lehčí, skladnější a nějak se moc nezabývám fotografováním noční oblohy, takže ta co na 4 mi bohatě stačí. Jasně, většinou při clonu, já nevím, na 8, na 11. Jasný, jasný. No a bavili jsme se v poslední době, že tě začaly víc bavit detaily, seš v lese, tak už ho nezabíráš, nebo samozřejmě pořád ho zabíráš jako celek, ale začal si se věnovat prostě fakt jako detailům, já nevím, kapradiny, detaily, kůry, takovýhle různý věci, že tě to jako víc nějak baví teďko. Proč to tak se to trochu mění od těch typických rakovek, jak jsem říkal na začátku? No, mě nějak v podstatě už trošku omrzelo to, že člověk vystoupá někam na vyhlídku, nasadí to široký sklo a prostě zabere tam ten celkový pohled, který je na většině míst notoricky známej, a i když to je třeba nějaká nová vyhlídka, tak pořád prostě je to nějaký obecný pohled na krajinu. A vlastně člověk tam úplně nemůže dát moc jako za sebe. Samozřejmě dá se tam vymyslet nějaký trošku jiný popředí, něco tam prostě nabrat jinak, než vyfotí většina lidí. Ale s těma delšíma sklama nebo při tom zaměřování se na víc jako detaily a takový intimnější scény se tam vlastně nabízí, otevírá se tam mnohem větší prostor pro nějakou moji imaginaci a dá se tam víc tvořit, dá se tam víc vymýšlet, případně hledat ty motivy. A to mě vlastně hrozně baví. No. Teďka už jsem někde asi zmiňoval, třeba mě baví fotit jako odrazy ve vodě dlouhým sklem. A tam mě prostě fascinuje, když je třeba lehce zvlněná hladina a tam se odráží cokoliv, to můžou být stromy, nebo to můžou být třeba loďky v přístavu. A je to vlastně úplně abstraktní motiv a člověk udělá 10 fotek za sebou a každá ta fotka je úplně jiná. A samozřejmě potom se tím člověk musí jako hodně probírat, ale občas tam jsou prostě věci a kompozice, které by člověk vůbec jako nevymyslel jinak. Takže baví mě teďka tak nějak jako experimentovat a zkoušet právě s těma dlouhýma ohniskama hodně. Co tam využíváš za sklo? No, já mám 73 stovku, vlastně EF-kovou na tom 5DSR-ku, ale jasně. Měl jsem teďka půjčenou od Canonu 105 stovku a to na R5C a to sklo mě teda jako hodně uchvátilo, protože je to hodně kompaktní balení na to, jaký to má rozsah a jasný. Přitom super ostrý a jasný. Asi ho chci, no, takže doufám, takže bude přezbrojení. Doufám, že se ho brzo pořídím. Bude přezbrojení na bezzrcadlovku? Jo, já si myslím, že třeba v horizontu pár měsíců bych chtěl přezbrojit na R5-ku a asi 2 nebo 3 skla k tomu pěkně těším se na to. Zajímavý. Ještě k té 105 stovce vlastně jsme s tím fotili ptáky, že je to tak? V první půlce roku nebo v březnu někdy. V březnu. A jako samozřejmě není to jako pevný sklo, není 2,8 nebo 4, ale když člověk správně prostě vybere nějaký pozadí, tak toto zvíře úplně krásně odpíchne a prostě hlavně je to lehký. No, takže. Jasně. No. Univerzální, takže prostě to je strašně důležité si říct, že ta krajinařina není jen o tom širokáč, ale je právě určitě, určitě. To bych jako taky apeloval na posluchače, že zkuste prostě fotit delším sklem nebo něčím jiným než širokáčem. A jo, protože prostě vám to nabídne úplně jiné možnosti a jiné pohledy. Jasně. No, paráda.
Martine, protože vlastně dneska to řemeslo toho fotografa není jenom o tom focení, ale je i o posouvání hobíků, amatérů, nebo jakkoliv tomu chceš říkat, kurzy. Jakou složku jako tvýho příjmu to třeba tvoří a myslíš, že je to dobrý, že se takhle dělají? My se v tom pohybujeme, ale já to chci i říct masově jako kurzy. Jak moc děláš kurzy? No vlastně v téhletý době je nedělám jako masově úplně, dělám spíš teďka nějaký individuální kurzy plus pár teda skupinových ročně spíš tady v Čechách, teďka v téhletý době, ale vlastně před covidem jsem jel poměrně dost kurzů pro zahraniční klientelu vlastně jak v Čechách, tak v Evropě. Takže tam to tvořilo poměrně podstatnou část teďka těch celkových příjmů, ale teď ty kurzy vlastně v tuhle dobu nejsou až tak zásadní pro mě, ale jako chtěl bych se k ním zase bych to chtěl trošku rozšířit a v těch následujících letech to trošku víc rozjet a vrátit se k tomu. Ale a bavili jsme se teda o tištěné fotografii, která, jak si řekl, je vlastně cílem každého tvého počínání si a tvoření a tak dál. Ale co nějaký odkaz, dejme tomu, až tady nebudem, prostě jako nějaká kniha nebo... Tak kniha, to byl vždycky takovej můj sen, už vlastně několik let. A teďka to i vypadá, že by se mohlo zadařit a je vlastně jedna kniha v přípravách a bude to čistě vlastně fotografická publikace, takže bude to hlavně o fotkách a já doufám, že vyjde do konce letošního roku. No, tak to je docela jako takový smělý, odvážný. Ale jo, tak asi popřeju hodně štěstí. Takže já teďka nebudu jako prozrazovat víc, ale určitě to poleze ven postupně. Hezky pěkně, no tak to se těším, zajímavý. Pro každého fotografa, který je hostem tady našeho pořadu, mám 5 otázek. ale to bude jednoduchý. Ta první je, jaký je tvoje nejoblíbenější ohnisko? No, já asi nemám jako jedno nejoblíbenější ohnisko, ale... Když jsem měl vybrat jedno ohnisko, který bych prostě musel... Třeba. Tak asi 20 mm. Ale je to teda těžký, no, jako, protože jak už jsem zmiňoval, tak teďka hodně fotím tím dlouhým sklem, ale jako kde bych musel, tak asi tu 20. A nejoblíbenější nebo nejpoužívanější prostě příslušenství, to, ale může to být odbod, cokoliv, co vlastně tě v té fotografii jako, a může to být klidně i taková ta věc, řekneš, ty jo, vlastně tohle bych jako neměl, to mě tolik dalo, pomohlo, píchlo. Ty zase nadázuješ, zase chceš slyšet ne. To, co... no takhle, a jako je to fotografie... Jo, jakýkoliv... No ale jako nebere se foťák, že jo? Ne. A filtry třeba se tam počítají? Můžeš, to můžu. Filtry. No filtry asi ne, úplně. To je jako asi stativ, no. Jo, ten stativ prostě, jako jsou borci, prostě, kteří se bez stativu obejdou. Třeba Petr Hricko. Že? Přesně, to jsem chtěl říct já, ale ještě to zopakuju. Třeba Petr Hricko, který si vždycky ze mě jako dělá srandu, že vždycky musím nejdřív ukotvit a až potom fotím. Ale prostě jako mě to jinak nejde, no, většinou. Teda. Jsou i fotky, které jsem vyfotil bez stativu, jich teda minimum, ale pak když se na ně podívám, si říkám, ty, to je... Ještě to šlo něco jako... Něco tomu chybí, to je asi bez stativu. Ne, ale prostě ten stativ jako je, mě už i když prostě je dostatek světla, že bych ho vlastně nepotřeboval, tak pořád i to, že ten foťák je ukotvený, je to prostě všecko hezky vyrovnaný, kompozice, všecko šteluje do rohu, vodováha, to prostě potřebuju. No. Hezký. No. Ale jaký byl tvůj vůbec nejhorší zážitek při focení? Jako nejvíc negativní zážitek, který jsi při focení zažil? 10 let kariéry, viď? No. To jsem teda dostal teďka. Bez příprav. Aspoň vidíte, že to skutečně jde bez příprav. Nejhorší zážitek. Přemýšlím, jestli mi třeba něco někde jako rozbilo, nebo... No, nebo třeba, já nevím, jestli byla nějaký lokaci, nebo něco, a někdo tě jako nějak tento, nebo... Atakoval, nebo... No, třeba, nebo já nevím. Ty jo.
snad střihnem, protože... Můžem to klidně střihnout. Ne, já to musím jako promyslet, tohleto. Jako já úplně jako asi negativní zážitky nemám, ale co mě teda jednou dostalo, to bylo takový nepříjemný, bylo při focení v Českém Švýcarsku právě na kurzu, focení u řeky Kamenice a vlastně atakoval nás tam strážce parku s tím, že nemáme co dělat jako v podstatě mimo cestu. A tam pro ty, co to neznáte, tak vlastně tam je cesta, mezi tím jsou asi 3 metry a potom je vlastně potom je řeka Kamenice, kterou jsme teda s kurzistama fotili, abychom měli lepší kompozici, jak jsme šli lehce mimo tu cestu a jako bylo nám vyhrožováno jako hodně vysokou pokutou a tím, že tam plašíme lososy a vysokou zvěř. Vysokou. Tak nakonec jsem to jako nějak uhádal, že jsem pokutu zaplatil jenom já, ale potom, co jsem jí zaplatil a strážce odešel, tak po té cestě projel motorový traktůrek, který takový tam jako v těch soutězkách prostě dělal ještě ozvěnu, takže to určitě těm zvířatům nevadilo. A to bylo takový, že jo, že určitě těm klientům. A ono je to vlastně, tohle je, já jsem tam totiž byl, že jo, tady u té události a to je vlastně strašně důležité si říct, že to nechceme, nebo asi tím nechceš jako říkat, že to není, je dobře chodit někam, kam se nemá, ale to, jo, to určitě, bylo skutečně jako moment právě, kdy to jako měl ten strážce přijít a třeba říct, hele, nemuseli byste chodit do té vody, i když to tam nikdo nechodil. A já bych zase jakoby to nechtěl úplně, protože tam je opravdu, by se nemělo chodit mimo tu cestu, je ale přírodu chránit, ale prostě, no byl to nepříjemný zážitek, no a určitě jako od té doby vlastně, když tam s klientama jsem, tak stojíme na té cestě, nebo se aspoň snažíme, ale no, vlastně bylo to nepříjemný, zaskočilo mě to. No a teď jako si dáme z toho lepšího soudku, teda co je tvůj nejvíc jako pozitivní zážitek, protože zase já na tebe prozradím, že máme takovej, se bojíš, viď? Ale že máme vlastně takovou jako hlášku a tomu říkáme hunch, což je vlastně jako asi anglický slovo, ale my tomu říkáme fotografický hunch, což je, když prostě je světlo a to má i Honza za kamerou, tak prostě jsme z toho úplně odvařený, začnou lítat prostý slova, začneme prostě úplně lítat teďko jako, jasně, tak máš vybranou nějakou kompozici u té kre, ale pak prostě řekneš, to je úplně, to je totální pornoráma, letím tohle, tadyhle. Jo, pornoráma, to je dobrý slovo. To je terminus technicus, no. To je vlastně taky od toho kamaráda, který už jsme zmiňovali. Ale třeba máš jako nějaký pozitivní zážitek i nejsfocení, nebo něco? Těch konkrétní pozitivních zážitků je hrozně moc, jako pro mě je to pozitivní v podstatě po každý, když dělám nějakou pěknou fotku, no. Mě to potom, jo, že vlastně všechny ty momenty, když si projdu ty své fotografie, které se mi i po letech líbí, tak když je to 10 let stará fotka, tak já si prostě pamatuju přesně ten moment, kdy jsem jí fotil, za jakých podmínek a tohle je právě to krásné na tom, no, že opravdu člověk si vlastně pamatuje celý ten jako zážitek okolo toho focení. Jako u těch fotek, kdy třeba ty podmínky, nebo kdy to nebyl tak silný zážitek, není to až tak o těch podmínkách, spíš o tom celkovém zážitku, ale když to prostě jako nebylo tak silný, tak pak už si to třeba nepamatuju, nebo už tu fotku ani nepublikuju, protože těch fotek za rok je jako relativně málo, vlastně, který se mi líbí natolik, že i po letech se k ním vrátím. Ale prostě tam je to potom všechno uchovaný a opravdu to vyvolává ty příjemné vzpomínky, no, na to. Hezky, pěkně. No a poslední otázkou je, co bys si chtěl ještě jako vyfotit v životě? Třeba nějaký místo nebo fotku nebo... Já jsem měl vždycky takový, jakože jsem říkal, že bych chtěl fotit, já nevím, do Patagonie, na Island, do Ameriky, na Kamčatku a tak dále. A teďka to nějak jako neberu takhle úplně jako místopisně, ale spíš bych prostě chtěl se pořád nějak posouvat dál a být prostě spokojený s tím, co tvořím, aby mi to dělalo i nadále radost. Hezký. Jo, to chápu. Já ti
moc děkuju, že jsi... Já moc děkuju za pozvání. Jsi přišel do našeho pořadu a bylo, doufám, že to bylo pro vás všechny přínosný a nezbývá, než se rozloučit. My teda ještě půjdeme fotit. No, ale... něco si tady cvakneme, ještě sluníčko už klesá dolů k obzoru. Jo. Barvy zlátnou. Podzim už je skoro ve vzduchu. No. No, tam už jsou lístky žlutý lehce, jo, uschlý možná. No, jdeme na to. Vážení diváci, díky moc za vaši pozornost. A budu děkujem, díky. Zase příští měsíc na viděnou u dalšího Jak fotí. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.